Teď uděláme bu, bu, bu. Kuk. Co to je? Bo, bo, bo. Bo, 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 bo. Bubak. Bub. Jo, kde je? A kde je? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. A ještě jednou. Halo, halo, Tome. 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 Šup. Kuk. Táta. Je tam táta? Je tam táta? Jo, je. To má být papa. To má být papa. Kde je papa? To ne. Je papa, tátovi. Je papa. No. Co? To je papa. Ty se chceš schovávat ještě? Šup. Kuk. No.